V dnešnej súťaži pre 6 a 7 ročné mladé kone Grand Hotelu Pub víťazí Kamil Papoušek a Izabela. Srdečne blahoželám. Tentokrát, alebo počas tohto eventu ti hrala hymna poprvýkrát, tak ako sa ti závodilo? Izabela je skvělý kůň, já jsem včera, mi to těsně nevyšlo o desetinku, trošku jsem to úplně nehonil, ale opravdu, když to všechno vyjde, tak ona se těžko předhání, to je prostě úžasný koník. Včera to rovnako povedal aj Marek Klus, ktorému sa včera podarilo ťa ako poslednému nakoniec dohnať, ale tiež vravel, že áno, keď Kamil nakopne plyn s Izabelou, tak to sa nedá predbehnúť. Jemu sa to včera podarilo, dnes sa mu až tak nedarilo, ale tebe teda na plnej čiare. Ak by si mal zhodnotiť možno ten dnešný parkour v porovnaní s tým včerajším, keďže už to vieme takto zhodnotiť v rámci tých mladých koní, tak ako by to bolo? Ty parkoury jsou příjemný, nejsou těžký, byly tam vlastně dvě zkratky, které všichni, kteří byli vepředu, udělali, nic moc jiného se tam vymyslet nedalo, ale mně se ty parkoury moc líbí, i včera, co stálo, i ty ostatní soutěže, je to zase trošku něco jiného, než jsme zvyklí a jsem s tím stavitelem moc spokojený. Co tě dnes ještě čeká, nemíně? Ještě dva koně Silver Tour a pak jenom odtrénovat holky a půjdu na pivo. Tu Silver Tour si skvěle vybral, tam je největší konkurence ze všech, tam je 80 koní, to asi těž nie je úplně jednoduché. No, ještě jsem úplně rozhodnutý, jestli budu to chtít vyhrát, anebo pojedu jen tak tréninkově a soustředit se spíš na to finále. Možná s jedním koněm to zkusím a s druhým pojedu na jistotu. Tak já doufám, že ti to dnes ještě bude hrát, a keď ne dnes, tak aspoň v nejbližších dnech. Blahoželám. Děkuju.